Ahoj Mio, ahoj Amélie, ahoj Same, ahoj jáchyme. Pohádku, kterou se vám teď chystám přečíst, napsal taky pan Hans Christian Andersen. Stejně jako pohádku Statečný, Cínový bojáček a mnoho, mnoho dalších. Když mě jako malému tuhle pohádku maminka četla, docela jsem se bál. Ale vy se určitě bát nebudete, protože víte, že je to jen pohádka. Jmenuje se Křesadlo a já začínám číst. Křesadlo. Křesadlem kdysi rozdělávali lidé oheň, ještě než byly vynalezeny zápalky. Skládalo se z kamínku, ocelové tyčinky a troudu, hořlavé vlny. Když se kříslo ocelý o kámen, vzlétla jiskra a zapálila trout. O takovém křesadle znám tuto pohád. po silnici si vykračoval voják. Raz, dva, raz, dva. Měl torbu na zádech a šabli po boku. Byl ve válce a teď se vracel domů. Potkal starou čarodějnici. Byla tuze ošklivá. Spodní red jí vysel až na prsa. Dala se s ním dohovoru. Dobrý večer, vojáčku. Když máš tak pěknou šavli a velkou torbu, to jsi opravdový voják. A chceš-li, dostaneš peněz, kolik budeš chtít. Děkuji ti, stará čarodějnice, odpověděl voják. Vidíš, tamhle ten vysoký strom? Pravila čarodějnice a ukazovala na strom, který stál blízko nich u cesty. Je uvnitř dutý. Vylez na vršek a tam spatříš otvor. Tím se můžeš protáhnout a tak se dostaneš hluboko do stromu. Ováží ti provaz okolo těla, abych tě mohla zase vytáhnout, až nám nezavoláš. A co pak mám v tom stromě dělat? Tázal se voják. Nabrat si peníze, řekla čarodějnice. Abyš věděl, až se dostaneš stromem k zemi, uvidíš velkou chodbu je jasně osvětlena, protože tam hoří víc než sto svítile. Potom spatříš troje dveře a ty můžeš otevřít. Klíče jsou v nich. Až vejdeš do první komory, uvidíš uprostřed na podlaze velikou bednu. Na ní bude sedět ohromný pes s očima jako dva čajové koflíky ale ty se ho neboj. Já ti dám svou modře pruhovanou zástěru. Rozestří na podlaze, pak vezmi rychle toho psa, posaď ho na mou zástěru, otevři bednu a naber si peněz, kolik chceš. Jsou tam samé měďáky. Chceš-li však raději stříbrňáky, ti do druhé komory. Tam sedí pes s očima jako dvě mlínská kola ale ty se ho neboj, jen ho posaď na mou zástěru a naber si peněz. Chceš-li však mít zlaďáky, tož můžeš také dostat, kolik jich uneseš, jenom vejdi do třetí komory. Ale pes, který tam sedí na bedně s penězi, má oči, no, jako dvě kulaté věže. Je to pořádný pes, tomu věř. Ale neboj se ho, jen ho posaď na mou zástěru, tak ti nic neudělá. A potom si nabere z bedny zlata, kolik budeš chtít. To by nebylo zlé, dodal voják. Ale co za to chceš, stará čarodějnice? Něco jistě budeš chtít, myslím si. Ne, řekla čarodějnice, nežádám ani ales. Jen mi přines staré křesadlo, které tam zapomněla moje bába, když byla posledně dole. Dobrá, tak mi uvaž ten pro vás okolo těla, pravil voják. Tady je, řekla čarodějnice, a zde je moje modře pruhovaná zástěra. Potom vylezl voják na strom, spustil se otvorem dovnitř a již stál, jak mu čarodějnice řekla, ve veliké chodbě, kde hořelo několik set svítilen. Otevřel první dveře. Uuu, uh, tam seděl pes s očima jako dva čajové koflíky a díval se na něj. No, ty jsi náremně krásný, zvolal voják. Pak posadil psa na čarodějčinu zástěru a nabral si měďáků, co se mu vešlo do kapes. Potom zavřel bednu, posadil na ní psa a šel do druhé izby. Ech, tam seděl pes s očima jako dva mlínské kameny. Jen tak na mne nekoukej, zvolal voják. Mohli by tě z toho bolet oči. I posadil psa na čarodějčinu zástěru. Ale když spatřil bedně tolik stříbrňáků, vyházel z kapes všechny měďáky a naplnil kapsy i brašnu samými stříbrňáky. Potom šel do třetí komory. Ne, tohle bylo opravdu škaredé. Pes, který v ní seděl, měl oči jako dvě kulaté věže a otáčeli se mu v hlavě kolem dokola. Dobrý večer. Pozdravil voják a sáhl po čapce. Takového psa ještě nikdy neviděl. Když se však pes na něj hodnou chvíli díval, pomyslel si voják, že by už toho mohlo být dost. I posadil psa na zem, na čarodějčinu zástěru a otevřel bednu. No, ne, pane Bože, tam vám bylo zlata. Mohli byste za to koupit celé město se všemi cukrářskými krámy, všechny cínové vojáčky, byče a houpací koně, co jich je na světě. To bylo zas jednou peněz. I vyházel voják všechny stříbrňáky, jimiž si naplnil kapsy a brašnu, nadspal tam místo nich samé zlatáky ba nastrkal je i do čapky a do bot, takže mohl sotva chodit. To měl peněz. Pak posadil psa na bednu, zavřel dveře a zvolal otvorem ve Tak mě už vytáhni, stará čarodějnice. Máš křesadlo? Zeptala se bába. A ah, bodejď, zvolal voják. Na to jsem úplně zapomněl. I vrátil se pro křesadlo. Čarodějnice ho potom vytáhla a tak stál opět na silnici, kapsy, boty, brašnu a čapku plné peněz. Co pak budeš dělat s tím křesadlem? Tázal se boják. Potom ti nic není, odsekla čarodějnice. Vždyť máš peníze, jen mi dej křesadlo. Hláry, fáry, vzkříkl boják. Buď mi hned řekneš, co chceš s tím křesadlem, nebo vytáhnu šavli useknutí hlavu. Neřeknu, odpověděla čarodějnice. Voják ji tedy usekl šavlí hlavu. Tak tady lež. Pak naházel všechny zlaťáky do její zástěry, hodil si to jako ranec na záda, strčil křesadlo do kapsy a šel rovnou do města. Bylo to nádherné město, Voják šel do nejkrásnějšího hostince a žádal nejlepší pokoje a vybíral si jídla, která měl rád, neboť byl nyní bohat, když měl tolik peněz. Podomkovi, který mu cítil boty, se ovšem zdálo, že takový bohatý pán má ku podivu staré boty. Voják si totiž ještě nekoupil nové. Druhého dne si však pořídil nejenom boty, ale i velmi krásné šaty. Nyní se stal voják vznešeným pánem. Lidé mu vyprávěli o všech zvláštnostech toho města a také o králi, který měl dceru s panilou princeznu. Kde pak bych ji mohl vidět? Tázal se voják. Tu nespatří nikdo, říkali všichni. Bydlí ve velkém měděném zámku s mnoha a mnoha zdmi a běžemi kolem dokola. Nikdo mimo krále, k ní nesmí poněvadž bylo předpověděno, že se provdá za docela prostého vojáka a to král nechce připustit. To bych ji rád viděl, pomyslil si voják, ale nemohl se k ní nijak dostat. I žil vesele, chodil do divadla, jezdil v královské oboře a rozdával chudým mnoho peněz. Tohle bylo od něho velmi hezké, nebuď si z dřívějších dob pamatoval, jak bylo zlé nemít ani haléř. Nyní byl bohat, šatil se nádherně a získal mnoho přátel a ti všichni říkali, že je to opravdový kavalír. To náš voják rád slyšel. Ale protože každý den peníze jenom vydával a naprosto žádné nedostával, nezbylo mu nakonec víc, nežli dva haléře. Musil opustit krásné pokoje, v nichž bydlel a odstěhovat se do malé úzké komůrky až po střechu, cídit si sám boty a zašívat je stehovačkou. Nikdo z jeho přátel již k němu nepřicházel, protože se k němu muselo šlapat po mnoha schodech. Jednoho velmi tmavého večera neměl náš voják ani na světlo. Náhle si vzpomněl, že zbyl malý nedopalek v křesadle, které našel v dutém stromě, do něhož mu čarodějnice pomohla. Vzal křesadlo a nedopalek, ale jak zakřesal a jiskry odetly od kamene, otevřeli se pruce dveře a před ním stál ten pes, jenž měl oči jako čajové koflíky, a kterého spatřil dole pod stromem. Pravil: Co poroučí můj pán? Co pak je tohle? Tivil se voják. To je nějaké zvláštní křesadlo, když s jeho pomocí mohu dostat, co chci. Přines mi trochu peněz. Řekl pak psovi a ten hub už byl pryč a šup, už byl zase zpátky a nesl v tlamě velký pytlík plný peněz. Nyní věděl voják, jaké má znamenité křesadlo. Když křísl jednou, přiběhl pes, který seděl na bedně směďáky, křísl dvakrát, přiběhl ten, který měl stříbrňáky a když křísl třikrát, přiběhl ten, který měl zlato. I přestěhoval se voják zase dolů do krásných pokojů, chodil si v pěkných šatech a tu se k němu znali hned zase všichni jeho přátelé a tu ze si ho nadcházeli. Jednou ho napadlo, to je divné, že princeznu není možno vidět. Prý je velmi spanilá, říkají všichni. Ale co je to platno, když musí ustavičně sedět v tom velkém měděném zámku s mnoha věžmi. To by bylo, abych se k ní nedostal. Kde pak je moje křesadlo? I vykřesal oheň a hub, už tu byl pes s očima jako čajové koflíky. Je sice již půlnoc, řekl voják, ale já bych velmi rád viděl princeznu, alespoň na okamžik pes byl hned ze dveří a nežli si mohl voják pomyslit, byl tu zpět. Považte, s princeznou, spala na psových zádech a byla tu ze spanilá. Voják se nezdržel a políbil ji, neboť to byl opravdový voják. Pes potom odběhl s princeznou zpět. Ale když se rozednilo a král a královna pili čaj, vypravovala princezna, že se jí zdál dnes divný sen o psovi a o vojákovi, že jela na psovi a voják, že jí políbil. No, tohle by bylo pěkné, povzdychla královna. Příští noc měla jedna stará dvorní dáma bdít u lože princeznina, aby se přesvědčila, zdali je to opravdu sen či co. Vojákovi se náramně stýskalo po princezně. I vzal křesadlo a přivolal zase toho psa. Pes rychle běžel do zámku, vzal princeznu a udíkal s ní, co mohl. Ale stará dvorní dáma si obula důkladně boty a běžela rovněž co nejrychleji za nimi. Když uviděla, že vešli do velkého domu, pomyslila si, teď vím, kde jsou a kusem křídy udělala na vratech velký kříž. Potom šla domů a lehla si, a také pes se vrátil s princeznou. Ale když uviděl kříž na vratech, kde bydlil voják, vzal také kus křídy a udělal kříže na všech vratech po celém městě. To bylo od něho chytré jak mohla dvorní dáma nalézt pravá vrata, když byly na všech vratech kříže. Časně ráno šli se král a královna, stará dvorní dáma a všichni důstojníci podívat, kde princezna byla. Tady je to, zvolal král, když spatřil první vrata a na nich kříž. Ne, tadyhle je to, mužičku, řekla královna, když uviděla jiná vrata a na nich kříž. Ale tady je také jeden. A tady rovněž, říkali všichni. Kamkoliv pohledli, všude byl na bratech kříž. I poznali, že by hledali marně. Ale královna byla velmi chytrá žena a uměla víc než jenom jezdit v kočáře. Vzala velké zlaté nůžky rozstříhala jimi kus hedvábné látky a ušila z ní malý hezonký sáček. Ten naplnila drobnou jemnou krupicí a přivázala její princezně na noční úbor. Když to bylo hotovo, udělala do sáčku malý otvor, aby se krupice sypala celou cestu, kudy princezna pojede. V noci opět přiběhl pes, vzal princeznu na záda a utíkal s ní k vojákovi. Ten jí měl velmi rád a přál si být princem, aby se s ním mohl oženit. Pes neměl ani zdání, že se krupice sype od zámku až k vojákovu oknu, do něhož vběhl pozdě s princeznou. A tak ráno poznali král a královna dobře kde jejich dcera byla, jich chytili bojáka a vsadili ho do žaláře. Tak tu seděl. Ach, jaká tam byla tma a dlouhá chvíle. Pak mu řekli, zítra ráno budeš vyset. To ovšem nebylo nic příjemného. A k tomu ještě zapomněl své křeselo doma v hostinci. Ráno viděl železnými mřížemi malého okna, která lidé spěchají z města, aby se podívali, jak jej budou věšet. Slyšel výřit bubny a spatřil, jak pochodují vojáci. Všichni lidé spěchali. Byl mezi nimi také ševcovský učedník s koženou zástěrou a trepkami. Běžel úprkem, až mu jedna trepka uletla přímo ke zdi, kde seděl voják a vyhlížel ven mřížemi. Hej, Švýcko, nemusíš tak spěchat, volal na něj voják. Bude ještě dlouho trvat, než li mě povedou, ale doběhneš-li tam, kde jsem bydlel a přineseš-li mi mé křesadlo, dostaneš čtyři zlatáky. Ale vezmi nohy na ramena a ať už si zpátky. Ševcovský učedník by byl rád měl ty čtyři zlatáky, proto upaloval do města pro křesadlo. Dali je vojákovi, a teď poslechněte, co se stalo. Za městem byla postavena velká šibenice. Kolem dokola stáli vojáci a mnoho set tisíc lidí. Král a královna seděli na nádherném trůnu hned naproti soudcům a celé radě. Voják již stál na žebříku. Ale když mu chtěli hodit provaz na krk, pravil, že se přece vždycky dovoluje provinilci, nežli na něm vykonají trest, vyslovit nějaké nevinné přání. Že by si tak rád vykouřil dýmku tabáku. Vždyť to bude poslední dýmka, které se mu dostane na tomto světě. Král mu to nechtěl odepřít. I vyndal voják křesadlo, křísl jednou, dvakrát, třikrát, a již tu byli všichni psi. Ten s očima jako čajové koflíky, ten s očima jako mlínské kameny i ten, co měl oči jako dvě kulaté věže. Pomozte mi, abych nebyl oběšen, volal na ně voják. Hned byli psi mezi souci a celou radou chytili jednoho za nohy, druhého za nos a házeli je do vzduchu mnoho sáhu vysoko, takže když spadli, rozbili se na kousky. Já nechci, křičel král, ale největší pes ho uchopil i s královnou a hodil je za ostatními. Tu se vojáci lekli a všichni lidé volali, vojáčku, buď naším králem a vezmi si spanilou princeznu. Potom usadili vojáka do královského kočáru a všichni tři psi tančili před ním a volali, hurá! A chlapci výzdali na prsty a vojáci vzdávali čest. Princezna vyšla z měděného zámku stala se královnou a pane líbilo se jí to. Svadba trvala osm dní. Psi seděli s ostatními pozvanými za stolem a vyvalovali oči.